Čus lidi, já jsem Shotgun a vítám vás u dalšího top něco Fortnite videa. Dneska si ukážeme top 5 zbraní, které doopravdy byly odstraněné ze hry Fortnite Battle Royale. Už jsem totiž vytvářel jedno video, kde jsem říkal 10 zbraní, které byly odstraněné ze hry, nicméně tyto zbraně byly později opět do hry přidané a trošičku poupravené. Nicméně dneska tady máme zbraně, které jsou odstraněné ze hry a doufejme, že již nikdy do hry přidané nebudou. Nebo možná budou, ale jenom na nějaké speciální efekty. Eventy. Nicméně, dneska tady teda máme dalších 5 zbraní, které byly odstraněné ze hry a myslím si, že můžeme jít rovnou na to. Na 5. místo jsem hodil smoke granát. Neboli kouřový granát, jo? Máte ho v každé hře, máte ho v Counter-Strikeu, v CODčku určitě taky, v Battlefieldu 100% taky a co já vím, co je dal ze střílečky. Prostě v každé střílečce musí být smoke granát, dokonce i v PUBG je smoke granát. Tak čemu že ho používáte? No hodili jste ho a vytvořil takovej kouřovej oblak, přes který nešlo vidět a i když jste v něm stáli, tak nešlo nic vidět. Takže to byl takovej obranný granát, který spíš funguje na taktický hry, ale rozhodně na Fortnite moc nefunguje, když tam můžete stavět a vlastně prostě ten granát nefunguje úplně tak skvěle ve Fortniteu jako v jiných hrách. Chápeme se. Myslím si, že všichni víme, co jsem tímto chtěl říct. Jo? Prostě tady tento smoke granát jste moc ani nevyužili. Většina lidí ho spíš používala na to, aby zmátli nepřítele, že ho někam hodili, aby si ten nepřítel myslel, že oni jsou tam, ale přitom byli na nějaké jiné straně. Nicméně teda tento smoke granát byl teda odstraněn ze hry, protože byl úplně useless. No, na 4. místě máme Tactical SMGčko. Toto SMGčko jsem měl i na svém předchozím listě a jedná se o takovej Tech-9. Většina lidí ho používalo hlavně na ničení stěn a tak, protože prej bylo úplně useless. Ve svém předchozím videu jsem říkal, že bylo dobrý. Mně teda přišlo dobrý, když jsem to hrával v tu dobu, jo. Ale musíme se spokojit s většinou, takže většině připadal, že je useless. Tak prostě Tactical SMGčko změnili a upravili ho, jo. Jenomže to SMGčko taky není ve hře, ale o tom si řekneme víc za malou chviličku. Takže Tactical SMGčko, které vypadalo jako Tech-9, prostě ve hře už nenajdeme. Už nějaký ten pátek ho tam nenajdeme. A pravděpodobně je to dobře. Takže jo, jdeme na 3. místo. Na 3. místě máme Jetpack. Ten byl přidaný na speciální event a od té doby jste ho tam nikde nemohli najít. Leda v tom playground módu, když byl přidaný poprvé. Nicméně, co dělal Jetpack? Jetpack jste si prostě vzali, byla to legendární zbraň, nebo legendární používátko, legendární item, který jste si prostě vzali do inventáře, zabíral vám jeden slot, no a měl určitou kapacitu. A když jste vyskočili a podrželi mezerník, tak jste prostě letěli. Letěli jste, jo, nějakou dobu, dokud se vám nějaká určitá malá kapacita nevyplýtvala, pokud se vám vyplýtvala, tak jste spadli dolů, jo, a pravděpodobně jste se zabili. Nicméně, mohli jste takhle oblétávat různý lidi, kteří fakt dobře stavěli, ale ten, kdo měl jetpack, tak si prostě vyletěl nahoru, někam do vesmíru a prostě už hnedka měl high ground. A jo, bylo to hodně dobrý. Bylo to sakra dobrý, pokud jste s tím uměli teda dobře lítat, protože se to celkem blbě ovládalo. Nicméně většině hráčům to přišlo jako fakt hodně dobrá věc. A jelikož to bylo jenom na ten event, tak ho chvíli po eventu odstranili ze hry. Takže jetpack už tam opět taky nenajdeme. Ale pravděpodobně ho zase někdy přidají. Až bude zase jetpack a brokovnice event, tak ho třeba znovu přidají do hry. Kdo ví? No nic, jdeme na 2. místo. Na 2. místě máme Submachine Gun. Ano, tady máme ten upravený Tech-9. Mělo to 35 nábojů, a vypadal podobně jako ten Tech-9 a osobně já jsem si ani nevšiml, že tato zbraň byla odstraněna ze hry. Mělo to zelenou, modrou a fialovou raritu. Já jsem tuhle zbraň měl fakt hodně rád. A dávala i fine damage, nevím sice kolik, teďka přesně myslím si, že tak 10-17, nějak tak. Jo. A střílelo to fakt rychle, ovšem to fungovalo zase nejlíp na ničení budov a tak podobně. Takže jo, tuhle zbraň opět odstranili ze hry, takže tam už máme jenom jedno SMGčko ve hře. No a na závěr tady máme 1. místo a to nám připadne naší crossbowě, naší kuši, která byla opět přidaná na Love Event, který byl na Valentína a hodně dlouho po něm aj.
jo, a prostě v tomto eventu jste museli zabíjet lidi z kuší a jo, měla tam prostě kuš, která měla skin takovýho amorkovýho vzhledu prostě, jo, byla taková srdíčková kuše, dávala za 75 damage, nikdo neslyšel, odkud jste stříleli a měla nekonečno nábojů s tím, že v klipu jste měli 5 nábojů, takže potom jste docela dlouho přebíjeli. Nicméně tato zbraň opět byla odstraněna, protože byla zase pouze na nějakou určitou dobu ve hře, jenom na nějaký event, no a ještě nějakou dobu po tom eventu, ale opět byla teda odstraněna ze hry a crossbowu už tam nemůžeme vícekrát najít. Ani jsem si taky toho nevšiml, když to odstranili, až když to začali řešit, že to je vážně odstraněný. Oni ty zbraně vždycky tak odstraní tak nenápadně, že si toho ani nevšimnete. No to je jedno, nicméně zbraní bylo odstraněno ve hře mnohem více a teď si řekneme ještě pár zbraní, které ve hře už dále nenajdeme. Jednou z těchto zbraní je třeba Sailing Trap. To byla elektrická zbraň, kterou jste připevnili na střechu a prostě... Když někdo pod tím podešel, tak ho to zabilo. Tak jak funguje teďka normální trepa, tak takhle prostě fungovala Sailing Trapa, která byla elektrická, prostě vám to dalo šok a umřeli jste. Tuto trapu samozřejmě můžete najít v Save the World. Dále tady máme Wall Dynamo. Myslím si, že se to tak čte. Opět tuto zbraň můžeme, nebo spíš tuto past, můžeme najít v Save the World. A jednalo se o elektrickou šokující zbraň, která se dala připevnit pouze na bok. Na bok stěn. Nemohli jste ji dát ani nahoru, ani dolů, prostě jenom ze strany stěn jste tady toto mohli položit. A opět, když kolem toho někdo prošel, tak ho to prostě zabilo. A nebo mu to dalo solidní damage. Každopádně další zbraň tady máme hodně nově odstraněnou zbraň. A to je revolver. Ten prostě byl teďka nedávno odstraněn. Místo toho přidali modrou raritu na silencenutou pistolku. Já si myslím, že tyto zbraně klidně ve hře mohly zůstat, aspoň by to té hře přidalo ještě víc na té jejich dynamičnosti. Nicméně mi dolů do komentářů napište, co si o tom myslíte vy. Každopádně tohle by bylo všechno, já vám děkuji za sledování a můžete se těšit na Let's Play sérii ze Spidermana a na další Fortnite videa a na další random herní videa. Každopádně tohle je vážně všechno, snad tady to nějak dokážu kvalitně sestříhat, abych tam nezněl jako úplný retard, ale to je jedno. Každopádně tohle už je fakt úplně všechno. Děkuji vám za sledování, mějte se hezky a čau!